Za velikého zájmu veřejnosti se v pondělí 7. listopadu konalo ustavující zasedání zastupitelstva města Tachova. Z důvodu probíhající rekonstrukce společenského areálu Mže se nově zvolení zastupitelé k jednání sešli netradičně v tachovské sportovní hale. Na úvod zazněla česká státní hymna. Poté noví zastupitelé vzešli ze zářijových komunálních voleb složili slib. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě, v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Podle zákona toto jednání řídil dosavadní starosta Ladislav Macák, a to až do doby zvolení svého nástupce. Novým starostou města Tachova byl zvolen Petr Vrána ze sdružení Volím Tachov. První pocity jsou za prvé úleva, že skončilo to měsíční čekání, a to ne kvůli funkci starosty, ale vůbec kvůli funkčnosti celého zastupitelstva, protože to, že nebylo zvoleno nové zastupitelstvo, respektive nebylo ustanoveno vedení města, trošku paralyzovalo chod města. A na čem začne nově zvolený starosta města Petr Vrána pracovat jako první? První krok je úplně jednoznačný, zbývá nám velmi málo času do konce roku a musíme se naplno věnovat sestavení a následně schválení rozpočtu pro rok 2023. Závěr letošního roku bude pro nové zastupitele poměrně hektický. Zastupitelé budou mít velmi nabitý program, protože nás čeká již tento čtvrtek rada města, následně za 14 dní v pondělí zastupitelstvo města, které bude řešit rozpočtové opatření vztahující se ještě k roku 2022. 28. listopadu nás čeká rozšířená rada města, která bude finišovat návrh rozpočtu, a 19. prosince nás čeká zastupitelstvo města, kdybychom měli tento rozpočet schvalovat. Petr Vrána doposud působil jako ředitel městských sportovišť. Zajímalo nás, zda je již vybraný jeho nástupce. Náhrada zatím není, bude zpracováno výběrové řízení, které bude následně vyhlášeno, a předpokládáme, že někdy zhruba od ledna, nejpozději od února, by mohl být náhradní ředitel. Po volbě starosty města následovala volba statutárního místostarosty. Do této funkce byl zvolen Jan Straka ze sdružení Za lepší Tachov. Zeptali jsme se na první pocity po zvolení. Tak samozřejmě je to radost z důvěry jak Tachováků, tak teda zastupitelek a zastupitelů teďka na ustavujícím zasedání zastupitelstva. Zároveň si uvědomuju, že jdeme do nelehké mise, je před náma celá řada problémů, které budeme muset řešit celý ty 4 roky. V gesci místostarosty Jana Straky budou městské finance. Zeptali jsme se, jak prozatím vypadá rozpočet města na rok 2023. Samozřejmě nějaká pracovní verze návrhu rozpočtu na příští rok už je na finančním odboru městského úřadu zpracovaná, ale ještě budeme muset všechny ty položky projít a svolat celou řadu jednání k tomu, aby jsme dali dohromady tu konečnou verzi a potom ji tedy projednáme se zastupitelkami a zastupiteli. Jaké jsou očekávání Jana Straky, co se týče fungování nového zastupitelstva? Tak já doufám, že ta spolupráce v zastupitelstvu města bude dobrá. Konec konců všem nám, doufám, jde o tohle město a o to, jaká bude jeho budoucnost. Dalším bodem v programu ustavujícího zasedání byla volba druhé místostarostky. Tou se stala Vendula Machová ze sdružení Volím Tachov. A jaké jsou její první pocity? Tak konečně ze mě opadla ta nervozita, která má být, protože jsme tady byli jako takové divadlo pro veřejnost, takže už je ta tréma trošku pryč. Dobrý. Funkci druhé místostarostky bude Vendula Machová vykonávat jako uvolněná. To funkce nejde zastávat neuvolněně, protože opravdu nejde skloubit s výkonem zaměstnání, a přičemž i ten finanční rozdíl oproti uvolněnému a neuvolněnému už není až tak velký proti tomu objemu té práce, která to přinese. A já věřím, že si ten svůj mandát obhájím. Vendula Machová se stala teprve druhou ženou v nejužším vedení města. Navíc je v zastupitelstvu města úplný nováček. Cítím se jako nováček, s velkým respektem a pokorou to beru. Na druhou stranu si myslím, že ženy ve vedení města jsou potřeba a já se této funkce nebojím. Starosta města a oba místostarostové se stávají automaticky členy rady města. Do rady byly dále zvoleni ještě Jana Hutníková, Matouš Horáček
a Vít Rožmberský, všichni tři ze sdružení Volím Tachov a Petra Tikelová ze sdružení Za lepší Tachov. Následně byl do čela finančního výboru zvolen Jiří Struček a předsedou kontrolního výboru se stal Jiří Nenutil. Tachovské zastupitelstvo se oproti minulému volebnímu období obměnilo ze 2/3. Z 21 členů je 13 nováčků, dvěma z nich jsme položili otázku, s čím vstupují coby nováčci do funkce zastupitele města. Samozřejmě jsme vstoupili s nějakými ideály, s tím, že budeme pracovat pro město, proto jsme taky kandidovali. My děkujeme občanům za důvěru a budeme především realizovat náš program, respektive ty části programu, na kterých se s vládnoucí koalicí shodneme. A bude spolupráce mezi koalicí a opozicí správně fungovat? Já myslím, že jo, že nám všem jde o Tachov a o Tachováky a že budeme hledat ty nejlepší možné řešení, na kterých se shodneme. Samozřejmě jsme deklarovali, že budeme spolupracovat se všemi stranami, podpoříme rozumné a konstruktivní návrhy, s tím problém rozhodně nemáme, ale zároveň se taky budeme snažit být konstruktivní opozicí. Po ukončení ustavujícího zasedání byla ještě podepsána koaliční smlouva mezi členy sdružení Volím Tachov a Za lepší Tachov.